Hezké pozdní odpoledne, dámy a pánové, naši vzácní hosté. Dovolte nám, abychom vás všechny srdečně přivítali na tradičním programu Českého spolku v Košicích České Vánoce 2023. Pozítří máme třetí adventní neděli a Vánoce se kvapem blíží. Letošní advent je krátký, čtvrtá adventní neděle totiž tentokrát připadá na Štědrý den. Žijeme čím dál rychleji a moderní společnost, která má jistě mnoho kladů a krásných stránek, některé věci nespravedlivě opomíjí a jiné dokonce škrtá. Například očekávání, trpělivé čekání a těšení se nebývá považováno za žádnou hodnotu. Naopak, reklama nám znovu a znovu vnucuje, že to, co chceme, můžeme mít samozřejmě i hned. Bez čekání, bez otálení a tedy i bez těšení se. Nestrácíme tím však nějakou důležitou dimenzi života? Tak se zkusme na následující dvě hodiny zastavit. Stišit své nitro, poslouchat krásné melodie a slova a čekat. Těšit se na Vánoce, jako jsme se na ně těšili, když jsme byli dětmi. Pro náhlé onemocnění solisty opery Národního divadla v Košicích Mariana Lukáče jsme program dnešního koncertu mírně poupravili. Dámy a pánové, naším největším přáním je, abychom tu teď všichni spolu strávili krásné odpoledne a aby nám tu spolu bylo dobře. Tak se pohodlně usaďte, vypněte své mobilní telefony, hoďte za hlavu starosti všedního dne a jen poslouchejte. A těšte se.
Helena Kohoutová, Sníh padá sníh. V té čerstvé kypré běli střechy a střížky divně zradostněly. Hlas zvonů chtivě na hod boží čeká a srdce jsou jak ruka matky měká. Sníh padá, sníh. A než se v soumrak schýlí, i lidské touhy dostanou háv bílý. A každý, kdo jen koutkem věří, svou starost složí u chrámových dveří. Sníh padá, sníh. A hvězdy nad závějí, chudým a skleslým, mluví o naději. Všem modlitbám své amen přidej, pane, pro slavné příští tebou požehnané.
Jaroslav Seifert, Vánoční píseň. Jak ptáci zimomřiví v tom teskném příběhu, ti, které neuživí třpit hvězdic na sněhu, my sešli jsme se snící nad lžičkou olova, kéž by nám mohlo říci náš osud doslova. Když už se řítí v spěchu ten žaluplný děj, svíčičko na ořechu, hoř pro nás pomalej. Ať zvučí trouby hlásné i zpěvy andělů, dřív, než přijde smrt a zhasne náš dech v svém pocelu. A těm u sukní matek dej úsměv do oček, klín plný cukrlátek a hodně vánoček. Když už se řítí v spěchu ten žaluplný děj, svíčičko na ořechu, hoř pro nás pomalej. Hoř pro nás pomalej.
Jan Neruda, romance štědrovečerní. Petr usne, sotva lehne. Sotva usne, sen se zvedne. Náhle světlo po krajině a tak jasno jako ve dne. Petr celý vyjevený rodinu zří v prostém stáji. Dítě zrovna sluncem září, v Petrovi až dech se tají. Vzduch je plný andělíčků, třpití se a křídly šumí. Každý zpívá haleluja, krásně jak jen anděl umí. Ale od vesnice spěchá všechen lid s radostnou tváří, napřed muži, staří, mladí, v čele naši muzikáři. Vašek velký buben tluče, Matěj troubí, Martin hude, Vojta na klarinet píská, Kuba měchem basím dude. Aj ti hrajou jako nikdy. Tváře dmou se, lítá ruka, písnička tak mlaskně skočná, že až Petru nohou cuká. Zmlkli. Z řady vystoup Brichta, vyšňořený, oholený, býval kaprál u Hulánů, dnes je řečník vyvolený. Postavil se, salutuje, hrubě spustil. Kriste, pane, my nevíme, co je psáno, ale víme, co se stane. Ty jsi, já jsem, my jsme všichni, povídáme k boží chvále. V tom se zajík. Jazyk strnul a nemůže ohlez dále. Ruka v úzkostech se svírá, rece jako lupen chvěje. Ty jsi to vyved. Petr nahlas ze sna Hulánu se směje. Ježíšek však milostivě, všichni jste mé hodné děti. Vaše duše po skonání hubky na nebe si vletí. A teď houfně zpívajíce předstupují hospodyně, podávají v pytlích koších dobrého co po dědině. Máslo, jabka, marcipány, plátno, šátky, věci staré. Maria jim přikivuje, Josef od nich dary bere. Co je tohle? Petr náhle poulí svoje oči šedé. 12 panen, 13. si na růžové pentli vede. 12 panen, 12 růží. Děťátko, ty nejjasnější, přivádíme anduličku, že je z nás všech nejkrásnější. To si myslím, Petr mručí. Anduličku k tobě vedem, aby za nás všecky dala hubičku ti jako s medem. Andulička předstupuje, sotva ale hlavu níží, Ježíšek už ručky svoje kolem její šíje kříží. Jak se směje, jak ji hladí, jak se k andulince tulí, sotva dostal políbení, už zas znovu rtíky špulí. Petr sebou hází, bručí, jako medvěd, když se brání. Matka na to mlčky hledí? Je to pěkné vychování. Vánoce a dárky. Dva pojmy neoddělitelně spojené. Dárek ale není jen ona věc, která se dává a která má hodnotu vyjádřitelnou v penězích. Dárek je především osobní poselství, které říká
mám tě rád. A něco takového se vlastně ani penězi vyjádřit nedá. V dárku, pokud je myšlen upřímně a v skutku jako dárek, dáváme totiž sami sebe. A to je velká slavná věc, kterou bychom měli o Vánocích zažít. A když se o Vánocích jeden druhému dáváme, měli bychom se dávat pěkně, milé, abych tak řekla v pěkném balení. To je v pohodě a dobré náladě. Přijměte proto i celý tento dnešní koncert jako náš dárek, připravený pro vás s láskou. A teď zazní druhá česká mše vánoční skladatele Eduarda Marhuly. Mše tvoří jeden souvislý celek a proto prosíme ctěné posluchače, aby mezi její jednotlivé části nevstupovali potleskem. Thank you.
pomocí svou nástroj. Na každý den chléb nám dávat láskou svou nás potopil. Proto všichni radujeme se, slavně slavíme Vánoce. A společně prosme Pána, aby nám zas byla dána stejná radost. Dámy a pánové, program letošních českých Vánoc je u konce. Dovolte tedy, abychom i vaším jménem poděkovali všem, kdo je pro vás připravili.
Byly to ženský sbor Českého spolku v Košicích se sbormistryní Monikou Tomčákovou, komorní orchestr Muzika Juvenalis s uměleckým vedoucím Igorem Dohovičem, který byl zároveň dirigentem celého koncertu. Solisté opery Národního divadla v Košicích Michaela Varády. A Maxim Kucenko. Klavír a varhany Zuzana Žegleňová. Varhany Josef Vaško. Recitace Petr Vilhan. Scénář a režie Dagmar Takáčová. Pořadem vás provázeli Emma Saloková a Kristián Tomčo. Kteří vám přejí radostné a požehnané Vánoce a šťastný rok 2024.